Se nepoznala. Tak, jsme ready vyrazit. Kráska. Knehozen? Já jsem tam úplně zabouchla. Takže make-up hotový. Karolína mi udělala krásný obličej i krásný vlásky. A teď už vyrážíme vlastně z Prahy do Čelákovic. Je to asi 35-40 minut. A tam se půjdu zaregistrovat. Půjdu na nástřih, kde jsem se přihlásila. Nedělala jsem si vlastně svoji barvu, ale přihlásila jsem se na ten nástřih, který tam dělají. Takže jsem zvědavá, jaký to bude. A jinak už se strašně moc těším. Sice jsem málo spala, abych pro vás ještě dodělala ten vlog, ale cítím se fajn a vidíme, co nás dneska čeká. No tak tebe jako trenér všichni, jo. Tak jsme tady u Kulturáku v Čelákovicích. Všichni závodníci už se tady schromažďujou. Jsme tady včas, což je super. Dokonce i s předstihem. Dneska jde všechno podle plánu, to se mi líbí, žádný stres, tamhle je ale šlamka. Hele, tamhle ten Lukšajho. Tady máme závodníky nějaký. Pojďte, závodníci, rychle. Hračte. Den. Tak už jsem tady v šatně, tady se všichni chystají, už se tady skoro maždijou, teď vám to tady můžu natočit, dokud nejsou ještě všichni nají. Co? Ne, to asi dám bacha. Tak já jsem někdo přišel z nástříku a budu to zkontrolovat, jestli ta barva je dobrá. Nadat si bikiny, je tady trošku taková chaotická atmosféra, ale první fyzici, bikiny jdu až potom, takže ještě bude dost času připravit. To je moje čísilko, takže dneska můžete fanit 39%. To je kategorii bikini fitness do 164 cm. Děvčata přicházejí na pódium, můžete přivítat samozřejmě potleskem. Startovní číslo 31 Michaela Rizeková. Startovní číslo 39 Kateřina Blaščíková. Startovní číslo 51 Tereza Smejkalová. Startovní číslo 72 Dita Láblerová. Thank you.
31. 39. Jo! 121, 123 a 128. Posuňte se, 16. Posuňte se víc, prosím. 31, krok doprava. Ještě krok, nebojte se toho, děkuju. Tak ještě jednou. 31, 39, 114, 121, 123, 128. 123. Ano, nebojte se, pojďte k nám. Postavte se mezi 121 a 128. Děkuju. Pravo bok. Pravo bok. Super, Kati! Pravo bok. A čelem k rozoči. Pojďte dopředu. Větší, prosím, prosím. To je kategorie bikini fitness do 164 cm. Dámy, my vám velmi děkujeme a uvidíme se s některými z vás ve finále. Pro většinu je rozhodnutí, děkujeme. Tak, mám semifinál za sebou, byla jsem první v plavání, takže to vypadá, že bych se mohla dostat do finále. To skvělý pocit, na podiu to bylo úžasný, bejt tam zase po tom roce a půl, ale cítila jsem se tam úplně krásně nadšeně a strašně bych chtěla poděkovat hlavně holkám, který stáli tam vzadu s transparentem, protože když to viděla, tak jsem měla co dělat, abych se tam nerozbrečela na tom podiu, ještě když mi fandili. A určitě vás holky budu týko někde najít a kdybych nebyla černá, vlepená od barvy, tak bych vás musela slušně obejmout. A zatím mám pocity krásný a doufám, že půjdu do finále, držte mi palce a vy už to asi víte, protože tam bylo koukáte už po závodech, ale v tuhle chvíli doufám, že se tam dostanu a že si to na tom pódiu ještě budu moc opakovat. Čau, čau. Tak už je po semifinále bikin, takže teď budu čekat na vyhlášení ještě výsledků. A bych měla jistotu teda, že jsem už jdu do finále a mezi tím se jdu spapat tady obídek, protože už mám docela hlad, prdu na to jenom svůj kečup, skroupím si k tomu kurku a budu čekat, co se bude dít dál. Kafíčko, čekáme pořád na výsledky do finále, mám pousteví jako vždy, ani závodní den se u mě nic nemění. A už jsem tady přidala příspěvek na sociální sítě a čtu si tady vaše komentáře a moc se z nich rád. Jste úžasný, že mi takhle moc fandíte, děkuju vám moc. Tak už jsou vyvěšený výsledky. And it's all you need.
takže jsem tam prostě šla s tím, že ukážu to nejlepší, co můžu. A uvidím, až se na to podívám sama na video, uvidím, co mnou rozhodčí, ale já za sebe můžu říct, že to má dobrý pocit, takže uvidíme, jak to dopadne. Za chviličku. Vypadala skvěle, že jo? Místo 6. Kateřina Blaščíková, statem číslo 6, Profi Fitness Hala Plzeň. A vítězkou partnerska 2016 kategorie Bikini Fitness do 164 cm se stala Michaela Rizeková, Delta Fitnesska. Takže na oslavení jste se umístila, kdežo? Jo. Tak, finále bylo skvělý, měla jsem z toho dobrý pocit, ale pro ty první tři příčky to asi nebylo dostačující. Takže jsem maličko zklamaná, protože jsem si strašně přála dneska si tu medaili odníst, ale nedá se nic dělat, čeká mě ještě dalších 5 závodů, takže mám ještě spoustu možností, třeba dohnat nějaký nedostatky, vylepšit to a prostě třeba si tu medaili vybojovat někde jinde. A jsem ráda na druhou stranu, že aspoň trošku nevznu někdo vavřínek a že se budu snažit prostě to ještě dá zlepšovat, aby se vstala na ty lepší místě. Takže paní, děkuji vám všem za vaši podporu, za všechny komentáře, které si půjčí právě teď a uvidíme se v zítřejším vlogu na dalších závodech, to bude Beauty Plan Strong Ústí nad Labem. Takže pokud se vám závodní video líbilo, tak mu dejte palec, napište mi do komentářů, jestli se vám líbila nebo nelíbila.